Zajíc a želva. V jednom lese žili zajíc a želva. Zajíc se chlubil tím, že je nejrychlejší zvíře z celého lesa. Želvu zase všichni znali jako to nejpomalejší zvíře. Zajíc se želvě často posmíval. Ty, než si ráno dojdeš k potoku pro vodu k snídani, tak už je večer a můžeš si tam rovnou nabrat vodu k večeři. A jindy zase. Ty jsi rychlá, asi jako 600 čneků na útěku. Nebo, kdybys ještě trochu zpomalila, tak už budeš stát na místě. Želvu to zlobilo, ale dál se ploužila svým želvým tempem. Dostanu se vždycky tam, kam potřebuji, a včas, povídala želva. Zajíc si pomyslel, že si snad ta želva myslí, že kdyby chtěla, že ho i předhoní. Rozhodl se, že jí ukáže, kdo je tady nejrychlejší. A co jen jí, ukáže to celému lesu, aby o tom nikdo nepochyboval. Co si takhle dát závod, kdo dorazí první do cíle, bude nejrychlejší zvíře z tohoto lesa, nabídl želvě zajíc. Želva souhlasila. Zvířátka se sešla a uspořádala závod pro zajíce a želvu. Všichni se přišli podívat, jak zajíc vyhraje, protože rychlejší běžec široko daleko nežil. Jak by mohla jedna želva předběhnout zajíce? Vlk odstartoval závod a zajíc vyrazil vpřed. Jen se za ním zaprášilo. Želva vyrazila svým želvým tempem a zajíc se jí brzy ztratil z dohledu. Zajíc běžel přes les a už viděl na konci cesty vyzdobený cíl. Najednou se zastavil. Napadlo ho, že by mohl želvu ještě více ponížit a předvést jí, jak proběhne cílem. Tak si lehl do trávy a odpočíval. Dal si k tomu sladkou mrkvičku a užíval si, jak má hromadu času, než se ta zpomalená želva přivleče. Paprsky slunce ho polechtaly na čumáčku, příjemně mu prohřáli kožíšek a zajícovi se zavřely oči. Želva se mezitím blížila k cíli. Vytrvale prolezla kolem spícího zajíce. Ten rázem otevřel oči a chtěl vyběhnout. Ale nebylo to už nic platné. Viděl jen, jak želva přelezla cílovou čáru a za jásotu ostatních zvířátek závod vyhrála. Od té doby jí zajíc musel říkat, že je nejrychlejší zvíře tohoto lesa. Její rozvážnost a vytrvalost jí pomohla závod dokončit a zajíce porazit. Nevzdala se hned na začátku, i když se její vítězství mohlo zdát nemožné. A zajíc se z toho poučil. Už se nad nikým nikdy nevytahoval.